Takže čus, já vás vítám u nového let's play, je to let's play z multiplayeru na serveru, který vám neřeknu. Ahoj Marty, nevadí, Dumunu, let's play. Protože já znám jednoho týpka, který mu to vadilo, že jsem točil a dostal jsem kvůli tomu ban. Tak to neřešte, prosím vás, komentu a já už jsem tu trošku hrál a teď tu budeme hrát společně. Takže co musíme udělat? Je 54, Duens 54, sobota. Takže já to budu se to snažit uploadnout co nejdřív, takže spawn, ano spawn a co to dělá? To jsou command bloky. Ach jo. Jak já je nemám rád. Takže budeme točit 10minutovky. No tak render je pomalej, tak nebojte se, možná nějaký speciál, víc co, za těch 10 odběratelů, kdyby jsme dosáhli naše studio Ghast, 10 odběratelů, tak prostě uděláme nějaký 30-minutový let's play z Minecraftu s váma. Ale bohužel mám taky problém, že já mám Windows XPčka a prostě ty Windows XPčka mi nějak nechtějí natáčet multiplayer, protože buď to když dám prostě stereo mix alias multimikrofon, tak to jde slyšet jenom je a mě ne, a když dám jenom 100 normální mikrofon, tak jde slyšet jenom mě a je ne, a oni mě taky neslyší. Takže já nevím, co mám dělat, poraďte mi, když tak já zkusím něco udělá, třeba Audacity, no tak zkusím to přes Audacity a před moc kecám a jdeme hrát. Takže zkusíme tamhle toho creepera, nebo ty creepery. Pojďte se, moši. No joši, kulky spadly, no jo. To máte větší inteligenci. Tralalalala, vidíte? Ošulil jsem creepera, muhahahaha. Pojď sem, prase. Sebe jsem prase. Já jsem zlý na prasátka. Aha, počkejte. Já už mám dřevo. Měl jsem se nejdřív podívat do toho inventáře. Ale co? Prostě točíme. Já, to byl jsem prasátko. Kam skáčeš? Majčunka. Ne, neumírej. Nedělám si srandu, jdeme dál. Marty. Takže já tu budu hrát jenom, když to budu točit, jo? Možná i off screenu. Ty, já se musím naučit mluvit. Řekněte mi, ať se naučím mluvit. První, kdo napíše, ať se naučím mluvit, tak nevím, co mu udělám. Ne, udělám to, za 10 odběratelů bude 30-minutové video. Za 5 odběratelů bude soutěž o VIP. Berete? Takže dávejte odběr a možná, že vyhrajete VIP 1. V podmínkách nebo odběr. Možná, že někoho vyhejtovat. Najdám si srandu. Prostě podmínky budou normální jako vždy. Jako jsou normální podmínky. Prostě bude třeba like videa. Nebo a napíšete prosím, dáš mi VIP třeba. No, to ještě musím do těch 5 odběratelů vymyslet, to bude docela dost trvat. Takže já nevím. Ale počkejte, když to uploadnu, a třeba už tam budou 4 odběratelé, já to uploadnu. Jestli to rychle schlídnete, zjistíte, že je za 5. dáte odběr a rovnou budu muset makat na tom, ach jo. Já nevím, kolik tam mám odběrů, já jsem se teď dlouho nedíval. Takže co říkáte za bydlení se v poušti? Protože pak bychom mohli takhle běhat vždycky na monstra, tady vyběhnout, tady máme sugarcane, cox, ne nic. Jo, neužívejte drogy, je to, jak bych vám to řekl. Já je nikdy neužívám, ale ničí vám to život. Moje rada je, neužívejte drogy, prosím vás, neužívejte. Protože to byste pak mohli rychle přijít o život.
nebo ozrak, nebo o něco prostě. Něco by se vám hrozně stalo, vy byste pak litovali, že jste je kdy použili a nemohli byste to navrátit zpět. Já vám jenom dávám tuhle radu. Když se vám to stane, tak si vzpomeňte na moji radu, prosím vás. Takže level 2 digger a teď jsem to trošku přesáhl. Tak, tady máte IPčko. Rovnou i jejich web. A nemusím nic psát, prostě se musíte podívat. Po IPčko se podívejte tady. Před chvílí jsem točil Survival Games, akorát James spadl server. A já jsem říkal, že jsou to lagy. Ale tohle už jsou lagy, takže točím 25 fps, počkejte, já si něco tady ještě ukončím rychle. Ano. Tak, tenhle zvuk znáte, Skype. Takže já jsem to zkusil, jo, už mi to naskakuje na 29-28. Lomeno spawner. Musíš nastavit v permisnech. Musíš nastavit v permisnech. Já neumím vůbec stavět, takže moje stavění nekritizujte. Prosím. Prosím, nekritizujte mě. Já vím. Já něco vyzkouším, ano. Já nastavím taky jen lomeno spawner. Spawner zombie třeba nejde. Mně to na serveru jde. Nekritizujte mě. A já mám se srandu. Nesmí, prosím vás, prosím. Strašně vás prosím. Nekritizujte mě. Já si to nezasloužím. Dělám si srandu. Mně to je jedno. Tady rychlost vidíte. Takhle rychle bych si to ani neuvědomil. Já si rychle udělám crafting table a dám si to. Jako vždycky, já jsem prostě zvyklý. Dát si to sem prostě takhle třeba doprostřed. A vždycky, když budu dát crafting table, tak mi to trvá 2 roky. A já půjdu natěžit písek na sandstone a možná, že vás to nebude bavit. Prostě napište, co mám v těch let's play dělat. Napište, co mám let's play dělat. Napište, co a jak. Napište třeba, co chcete, nebo můžu udělat nějaký recenze, co potřebujete, nějaký crafting, třeba něčeho. Nebo nějaký novinky, co mám dělat, co vyjdou třeba. Je to jedno. A teď mi to zase spadlo. Dobroš. Takže tenhle server se laguje jenom dneska, jinak vůbec se to nelaguje. Jsem mu to asi nějak poprděl, no. A lidičky, máme malý problém, začíná noc. Začíná dlouhá noc a za chvilku mi přijde. Takže já to, jestli teď někdo přijde, tak já to střihnu a budu asi natáčet dál až potom. Já nevím, co to udělat takhle. Když tak mi napište, jestli se vám to líbí, jestli jsem to udělal hezky, nebo napište moc
čeho jsem tam dal moc a čeho zase málo. Mě zajímá váš názor, tak pište mi prosím. 3, 4, 1, 2, 3, 4, ne, já si srandu. Takže názor můžete psát, já se mu nebráním a dostavíme náš dům a já budu končit. Ano, budu končit, slyšeli jste dobře. Já se teď budu muset věnovat i natáčení. Aj. Parchante. Bitka, vidíte, velký fight, kdo to vyhraje? Vince, my jsme vyhráli. Neměl šanci, hahaha. Ne, já už... Pokud mi řeknete, že hodně piju, tak já vůbec nepiju. Já nejsem alkoholik, ani nikdy nechci být. Kdybych měl někdy pít, tak třeba na nějaký oslavě, třeba nového roku, třeba nějaký... Ale na to nejsem ještě plnoleten, takže ani já nekouřím, ani nepiju, takže vy taky. Nekouřte ani napijte, prosím vás. Bude to lepší pro nás. Můžeme si povídat, jaký je nádherný život bez kouře. Tak, jak to mám dát? Já to zkusím dát takhle, protože, ono, já nevím, prostě já jsem na to tak nějak zvyklý, no. Do tohohle dáme sem a do tohohle dáme tohle. Co tam to chci? No tak jeden písek to jo. Takže já nevím, jestli mám dostavit dům teď nebo až potom, protože sehnat na to suroviny bude zase sranda. Třeba 32, no skvělá, to bude stačit a... Když tak mi řekněte, co se vám na tomhle nelíbí, třeba, já nevím. Najednou mě zajímá váš názor, já nevím, prostě mě bude zajímat vaše názory. Když tak si vždycky napište nějaký názor, jak se vám to líbí, nebo co mám udělat za videa třeba. Nebo napište, jestli mám točit Counter-Strike, jestli chcete, já to natočím a nastavím, jestli jsem set home a budeme točit. Takže zase vidíte, já nejsem hráč. Vidíte, já nejsem hráč a spadlo jim to. Takže já se s váma loučím a dům dostavíme v dalším díle. Takže čus. Já mám na tohle smůlu. Čus.